Senzací pro malé i velké byla jízda parního vláčku. V sobotu 26. dubna se na Kralupském nádraží shromáždil nezvyklý dav lidí. Ptáte se proč? Projížděl tudy historický vlak tažený parní lokomotivou a to už se dnes hned tak nevidí. Parní vláček přijel z pražského Masarykova nádraží a po půlhodinové zastávce v Kralupech, kde si ho mohli všichni zájemci dostatečně prohlédnout a zdokumentovat, pokračoval na své pouti do Zlonic. Oblíbená jízda historického vláčku se letos konala o týden dříve, než bývá zvykem, na znamení jarního otevření Zlonického železničního muzea. Někteří zájemci hned využili pěkného počasí a vydali se vláčkem na výlet. Ostatní se alespoň pokochali pohledem.